Ale on na ní hrabe, ne? Rybička tam je. Akorát vyklapí. Co tady mám, no? To je rybička. Ale to je. Tam je rybička. Čekáš, že chytne do zubu a tata jenom za... Už jsem musel potopit. To v ťapku se jí dotkne vždycky. Co tam bude napítý? No, to je staní. Horší je, že předtím byl jenom na vaně a teďka, no. A... To vytní a vytáhni ho. To je rybička. Je tam? Je tam rybička? Hašku, honem, je tam rybička? Je tam rybička? Počkej, ještě jde na to, kde se vytahuje špunt. Arisko, tak už ne, hrybičku, pojď, jdeme. A jo, pojď, jdem, pojď ven, pojď, pojď hop. Ari, pojď ven, pojď, honem. Slyšíš? Nech už toho, pojď honem. Pojď honem ven. Honem, pojď ven, hop. Tak a pojď. Pojď ty, lovče pampaliny, pojď. Ari, pojď, nechej už hrybičku, pojď. Pojď. Švihej za paničkou, honem. Švihej za tou paničkou, švihej.